Dobré slunečné odpoledne z Prahy Východ. Vítám vás u dnešního webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dnes se zaměříme opět na přírodní vědy, konkrétně na zeměpis, a to ve spojení se společenskými vědami. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede Libor Jelen z Přírodovědecké fakulty Univerzity Karlovy. Dobré slunečné odpoledne i vám. Dobré. Vy se zabýváte politickou geografií, separatismem nebo třeba politickým vývojem ve východní Evropě. Témata v tuto dobu velice naléhavá i tíživá. Když jsme se domlouvali na tom webináři, na tom obsahu, tak ještě válečný konflikt na Ukrajině nebyl aktuální. Bohužel se tak již děje. A tou hlavní náplní je, jak zařazovat politická témata do zeměpisu anebo právě společenských věd. Kde se aktuálně učitelé mohou vzdělávat? Kde se třeba i s vámi mohou setkat? A nebo kde mohou přijít k nějakým zajímavým podkladům či případovým studiím? Dobrá otázka. Nemám úplně dobrou odpověď, protože politická geografie je dlouhodobě velmi podceňována, je poddimenzována jak vlastně v kurikulích, tak v obsahově, v učebnicích, takže není to úplně jednoduché. Zároveň mám tady, a jsem tady i proto, abych tady dneska přinesl určitou naději, že se věci mění k lepšímu. Co se týče toho, co my děláme teď aktuálně, tak budu prezentovat a dneska tady i vlastně budu vycházet částečně z publikací, které jsme za poslední rok tady vyprodukovali. Buď teda to bylo přímo mnou, tedy možná někteří z učitelů budou znát za modrou učebnici Konfliktní regiony světa, která mi vyšla loni na podzim. Zároveň je tam vlastně i doprovozeno i metodickými záležitostmi. S kolegy jsme měli pěkný projekt Technologické agentury České republiky na podporu výuky politické geografie. Máme z toho pěkný webový portál, v rámci toho vznikly dvě publikace, jedna, která metodika výuky politické geografie, já to mám vytištěné, jinak ono je to v online verzi, zároveň i soubor specializovaných map, které tady minimálně teda jeden z takových jako, jeden z výstupů tady přímo ukážu, budeme s tím pracovat. No, takže je to něco, co se jako daří trochu v posledních letech. I vlastně jsme, nechci, že jsme počítali s nějakým velkým konfliktem, jako politický geograf, tak vlastně samozřejmě jsem živen politickými procesy, ale konflikty jsou samozřejmě vždycky to nejhorší, co může být i pro nás. No, zároveň to vzdělávání je i sledováním nějakých jako médií, v diskuzích. Nechci říct bohužel, je to součást naší práce, ale děláme poměrně často v médiích, pokud můžu naše teda moje kolegy teď tady pozvat, tak zítra v 10.30 budu vystupovat na Rádiu Plus, Český rozhlas Rádiu Plus, pořadu Osobnosti Plus. Zároveň pořádáme spoustu seminářů na toto téma, jezdíme po školách, snažíme se pomáhat učitelům v orientaci výuky, respektive orientaci v tom tématu a zapojování do výuky. Děláme i akce pro veřejnost, jsme v Skautském institutu, máme spoustu sledování třeba v rámci našich facebookových stránek, takže snažíme se. No. A práce máte stále více, jak jste říkal, není to úplně pozitivní, ale je to aktuální situace. Vy už jste z části odpověděl, ale i přesto se zeptám, myslíte, že právě v té situaci by mohla být i příležitost pro to metodické, didaktické materiály k této oblasti, k této problematice nějak ukotvit, systematizovat? Tak jak jsem naznačil, ano, je tady první vlaštovka, zároveň jsme si vědomi obtížného postavení geografie i v rámci revizí, v rámci vzdělávacích programů. Není vůbec nic jisté, jak to dopadne, čemu vlastně bude moc, kde zůstane ten prostor. A ta politická geografie, já si nemůžu pomoct, není to jenom, že to je na mém písečku, ale je to na jednu stranu velmi důležité pro ty studenty tím, jak oni se zajímají. Naprosto přirozeně o svět, o společnost, kladou si spoustu otázek. Škola má být partnerem, má pomáhat v orientaci, má hledat různé odpovědi.
Chápu, že učitelé na tohle nejsou úplně dobře připraveni, takže je tady pořád jako ještě ta mezera, kterou jako chceme dohánět i právě tím, že se účastníme těchto akcí třeba pod vaší hlavičkou. Zároveň ještě tam je ten další význam, který si myslím, že je celospolečenský. Polská geografie, myslím, že velmi silně může přispívat ke kultivaci politického prostředí, rozvoji politické kultury, občanské angažovanosti a tak dále. Jo, to je vlastně, není to jenom věda, suchá věda, ale je to vlastně něco, co souvisí vlastně s tou realitou, s našimi vlastně životy, tím vlastně, co, čím můžeme přispět vlastně k tomu, aby se například to, co se děje dneska na Ukrajině obecně teda v konfliktech, nestalo třeba ani do budoucna nás. Stejně tak i média, mediální gramotnost hrají velmi důležitou roli. Neodpustila jsem si tu poznámku přeci jenom ještě ze své oblasti. A každopádně, prosím vás o nasdílení prezentace. Informace pro účastníky dnešního webináře projektu SIPO. Prezentace bude k dispozici ke stažení již v úvodu, nikoli až na konci, jak to obvykle bývá. No a přeji vám klidné určitě dnešní odpoledne, kež bych mohla popřát i klidnější období, ale to si netroufnu. Děkuji za Národní pedagogický institut České republiky. Projekt SIPO, systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Já teda ještě jednou děkuji za pozvání, děkuji za úvod. Tak já teď doufám, že prezentace je nasdílená, že ji všichni vidíte. Já tedy jsem i zvolil záměrně, že by měla být vám dostupná už na začátku, protože pro mě je důležité, abyste tu prezentaci se mnou sledovali, ne tím, že si budete číst, tam právě moc textu není vám, ale že to jsou vlastně jako nějaké podklady k poznámkám, takže i pro vás možná to bude příjemnější a pohodlnější, když budete mít vlastně toto už dopředu. Zároveň se vás chtěl vyzvat, abyste neváhali mě zásobovat otázkami. Já si tady odevřu chat, budu sledovat, pokud budete mít nějaké dotazy už v průběhu, budou víceméně nějaké urgentní a přímo k té věci pokusím se k ním vyjádřit, jinak to budu považovat za takový zásobník, tedy k odpovědím teda nebo k diskuzi, k obecné diskuzi na závěr našeho webináře. A možná na závěr teda i pokud bude dostatek času a máte i technické podmínky k tomu, můžete se klidně pak i připojit a můžeme diskutovat face to face, je to příjemnější pro mě, možná i pro vás. Tak já teda se teďkonc dovolím už odložit sluchátka, protože používám pouze na zvuk, abych tady nerušil kolegy, mikrofon mám připojený ke kameře, takže doufám, že mě dobře uslyšíte. A nyní se asi urovnou pustíme k tomu našemu tématu. Já jsem to téma zvolil záměrně trochu obecněji, ne jako, že bych neočekával, nebo že bych se vyhýbal nějakým konkrétním kauzám, nějakým konfliktům, které se neustále dějí kolem nás, ale spíš si myslím, že hlavně v tomto formátu hodinovým vlastně je potřeba vlastně začít i takovým úvodem, rámováním z toho, pro té problematiky, kterou vy můžete ze studenty dělat. Já třeba osobně, ale vím, že to je luxus, vedu seminář na gymnáziu, který se jmenuje Problémové oblasti světa, je přímo soustředěn, koncentrován právě na tu tématiku v různorodosti problémů, konfliktů, které se studenty můžeme řešit a diskutovat. Chápu ale, že vlastně tohle není možné jaksi ve všech školách a vlastně i vlastně v rámci těch předmětů není jednoduché vyčlenit takhle bohatý prostor pro jedno konkrétní téma. Takže možná ode mě uslyšíte nějaký návod tomu, jak třeba pojmout jeden konflikt, jednu případovou studii pro prezentaci nebo zapojení do výuky v rámci geografie. Nevím, jestli nejste asi jenom geografové, předpokládám, že mezi vámi budou i kolegové na jiné společenskovědní předměty, to jest jak už to dějepis nebo základy společenských věd, občanská nauka a tak dále. Takže i tohle z toho může být samozřejmě i návod pro jiné předměty, nehraju si pouze na geografa, je mi jasný, že to překrývání těch témat mezi předměty, ta interdisciplinarita je poměrně vysoká. Tak já teda rovnou přeskočím z toho
Tak, pardon, z toho prvního slajdu do vlastně už takového vymezovacího tématu, a to je, když se řekne problémové oblasti, co si pod tím vlastně představit. No, samozřejmě pod tím, v rámci toho dnešního aktuálního dění, kdy média prakticky od rána do večera referují pouze o konfliktu na Ukrajině, tak to svádí k tomu, že politická geografie se věnuje primárně konfliktům, nebo že problémové oblasti jsou pouze konflikty, ale ono je to mnohem rozmanitější a možná i pro vás, jako pokud třeba nechcete, nebo se nemáte přímo rádi toto téma, tak se tady otevírá spoustu jiných zajímavých jaksi subdisciplín nebo subtémat, které se dají schovat pod tím názvem problémové oblasti. Samozřejmě to slovo oblast, region má geografický význam, tak tam z toho asi můžeme usuzovat, že i tady bude důležité se jaksi orientovat v dané konkrétní oblasti. Přiznám se, já tady osobně se už od studijních studentských let orientuju na východní Evropu, bývalý Sovětský svaz, jihovýchodní Evropu, případně Blízký východ, tak to jsou samozřejmě potom regiony, kde se mi mnohem lépe interpretují, analyzují a interpretují události. Předpokládám, že vlastně někdo jiný může mít lepší orientaci v jiných regionech. Takže to je samozřejmě potom také otázkou, kolik jsme schopni nebo jak jsme schopni pojmout a předložit studentům téma na danou oblast. Každopádně jak si určitě i v rámci těch regionů lze vytipovat i témata, která zhruba odpovídají těm bodům, které tady máme. Já dneska tady budu s váma řešit případovou studii i ukrajinského nebo války na Ukrajině. Takže ty konflikty obecně jsou takovým studenty nejoblíbenějším tématem, asi proto, že se v nich nejvíc rezonují, velmi často jsou i to headlinery, že jo, v rámci médií, novin, že to na ně vyskakuje od rána do večera. Prakticky, kdybychom neměli Ukrajinu, tak pravděpodobně by média referovala o událostech v Izraeli nebo v Jemenu nebo někde v Etiopii a tak dále. To znamená, těch konfliktů v současném světě hodně, za chvilku se tomu budu věnovat blíže. Jenom jsem chtěl ale podotknout, že konflikt je poměrně ještě obecné téma a neznamená pouze válku. To je spíše spojováno s tím termínem ozbrojené konflikty. Zároveň konflikt společenský je i záležitostí domácí politiky. Je to něco, co vlastně vyvěrá z nějakých sporů, které mají mezi sebou dvě strany, a může se jednat i o konflikty, které nejsou zrovna válkami. Každopádně velmi často konflikty souvisí s nějakým politickým prostředím, které je dáno stabilitou, nestabilitou států, v rámci nichž můžeme posuzovat jako problémové také určité politické režimy, které definují, nebo které jsou definovány politologi jakožto autoritářské či totalitární. Souvisí to tedy i s tématem lidských práv, porušování lidských práv. Z toho pramení samozřejmě další problémy, které vlastně můžeme propojovat i s naším regionem, to je například migrace. Jsou tam i problémy, které tady dál nastínuju, jako sociální problémy a tak podobně. Zároveň ty politické režimy v sobě skrývají i další takový význam, který není jenom v té pozici nebo v těch autoritářských, případně totalitárních systémech, ale které se objevují i v demokratických systémech, to jest politický extremismus a nacionalismus. Jsou to vlastně jakési politické projevy související s nespokojeností určité části společnosti, které ale zároveň můžou vést ke vážným dalším společenským a politickým problémům. A to i takovým, že může docházet tedy ke konfliktům, může docházet k rozpadu států a podobně.
To je zároveň další takové téma, které se v politické geografii hodně řeší, to je, když se podíváme na politickou mapu světa, tak tam nevidíme, tak tam teda vidíme vlastně takové tu přehlednost toho, že to je rozparcelováno podle barviček na jednotlivé státy, zároveň ale ty mapy nám neříkají vlastně všechno. Neříkají nám, jestli ty státy dobře fungují, neříkají nám, jestli ty státy třeba nejsou rozpadlé. Proto je to jako téma, které je vlastně zvlášť, protože je jako velmi zajímavé se studenty se bavit i o jiných dimenzích politického uspořádání světa, ne toho klasického, ale toho, který je jakoby skryt za těmi v rámci těch politických map, není tam vizualizován. Mluvíme o takzvaných zhrucených státech, v angličtině termín failed state, státy, které jako nesplňují nebo neplní funkci, která jim je dána, to znamená nezajišťují vlastně základní sociální či technickou infrastrukturu pro společnost, neovládají část toho území. Zároveň to jsou často státy, z nich se vymezují nebo vyčlenují jiné státy, které ovšem nejsou uznány, tím říkáme de facto státy, ty zároveň způsobují poměrně velké geopolitické problémy v rámci regionu. Takže když se třeba podíváme na současné dění ve východní Evropě, vidíme Luhanskou, Doněckou lidovou republiku, jakožto de facto státy, které mají nějaké prvky státnosti, ale nejsou uznány. V tom samém regionu vidíme Podněstří, vidíme tam Abcházii, Jižní Osety, Gruzii. To vše vytváří obrovskou nevyrovnanost nebo nestabilitu v politického prostředí, vytváří to předpoklady pro další konflikty. Velmi často ty takzvaně zhrucené státy vznikají z ekonomických nebo sociálních problémů, samozřejmě spojených teda se špatnou vládou, s korumpovanou vládou, ale ty sociální témata se tady pořád objevují dokola, jakožto také jako důležité proměnné toho, jestli ten stát je nebo není stabilní. No a jak si byť možná tam někdo cítíte takový ten lehce neomarxistický přístup, ale ono je to stále relevantní téma a relevantní přístup ve společenských vědách, který řeší vlastně sociální nespravedlnost, řeší rozvojové problémy, které jsou dány právě těmi sociálními rozdíly. No a pak jedno téma, které tady souvisí s problémy oblastmi a s politickou geografií a které je i zároveň velmi pěkným pojítkem, tím oslým můstkem mezi společenskovědními a přírodními vědami, tak to jsou environmentální problémy, které vlastně dneska nejvíc souvisí tedy s a nejvíce souvisí s globální změnou klimatu a s procesy, které nám vlastně klimaticky destabilizují celé regiony. Zase vlastně nám to způsobuje i společenské tlaky, způsobuje nám to politické problémy, které jaksi jsou též předmětem diskuzí. To znamená, není to jenom o tom samotném klimatu. Politická geografie se docela vážně zabývá vlastně tím, co způsobuje třeba dlouhá sucha v rámci vlastně regionů, které nemají vlastně potenciál sami řešit ten problém. Jsou tam migrační tlaky, jsou tam tlaky na vlády, dochází k zhroucení těch států, dochází k politickým změnám, vlastně zhroucení režimu, ke konfliktům. Takže je to velmi, to řekl, posledních 15-20 letech v akademické sféře jedno vlastně z nejvíce protěžovaných témat politické geografie. Tak nyní se jako zaměříme už jenom vlastně na tu první část, kterou jsem tady předeslal, a to je na ty konflikty. Zároveň zde vidíte vlastně jednu z prvních výstupů do našeho projektu, který jsem tady prezentoval vlastně v tom úplném úvodu. To jest, pokusili jsme se s kolegy si vytvořit soubor specializovaných map, které lze využívat i ve výuce. Vy tady vidíte jenom samotnou mapu, ale v rámci toho celého sborníku nebo té knihy manuálu, tedy, tak je samozřejmě i teoretická pasáž a metodická pasáž, jak vlastně s tímto pracovat. A pokud bych teda se měl přímo zaměřit na to, co teď vidíte před sebou, tak je to taková jako
vstupní informace pro studenty k diskuzi. Samozřejmě pokud jaksi nebudete rovnou řešit téma Ukrajiny, které teda samozřejmě je asi jako jasně dané v tuto chvíli, ale mysleme i na lepší zítřky teda v uvozovkách, kdy snad... Ano, děkuju, máte tam přímo link teďko technické podpory, děkuju za asistenci. Jo, za nejlepší zítřky, kdy snad konflikt, doufejme, dopadne dobře, dopadne dobře pro Ukrajinu a budeme tam moc třeba jenom vidět zase ty jaksi značky, které tady vidíte v tuhle chvíli, což tam znamená tedy anektované území, zamrzlý konflikt, de facto stát. A budeme se moc třeba zaměřovat i na jiné problémy. Vidíte sami, že jich je ve světě poměrně hodně. My jsme se snažili nějak systematizovat, není to vůbec jednoduché, takže ta metodika toho, té vizualizace vlastně spočívá v několika úrovních. My jsme se tam snažili, vlastně to jsou ty barvy, teda, ten kartogram, znázornit jako intenzitu konfliktu, aby jsme zvýšili tu relevanci toho problému, aby jsme třeba upozornili, že v daném regionu je jakoby něco alarmujícího a vlastně rozpoutali k tomu nějakou diskuzi. Tam ta intenzita, já za chvíličku ukážu i nějakou tabulku, z čeho jsme vycházeli a co jsme teda vlastně do tohohle vložili, do tohohle z toho výstupu. Zároveň tady ale jsou i nějaké piktogramy, nějaké značky bodové, které odkazují na směně příčiny. To je něco, co samozřejmě je také velmi diskutabilní a ano, není čitelná, protože tohle je snímek obrazovky. Jo, když doufám, že když ne, doufám, ale vím, jo, ten jaksi soubor je v PDF formátu, takže vy si tam můžete krásně zoomovat a ručím vám za to, že ta legenda je velmi dobře čitelná. Takže tady se omlouvám, je to pouze ilustrace. Jo? My budeme pak řešit dál ten problém té Ukrajiny, takže se více budeme zaměřovat už na jeden konkrétní konflikt. Tady jsem spíš chtěl jenom jednak zpropagovat, ale jednak vám hlavně ukázat vlastně existenci nějakého výstupu, který třeba pro vás by mohl být zajímavý. Na ten dotaz, jestli je to někde možné najít zakoupení ke stažení, je to ke stažení. Je to přesně, myslím, na tom odkazu, jestli se nepletu, geografie nás baví, politická geografie. Jsou tam dva výstupy, jeden, jak jsem to říkal předtím, jenom zopakuju, jeden se jmenuje metodika výuky politické geografie, kde jsou vyloženě pracovní listy z návody, z nápady, co dělat v hodinách. A potom ten druhý výstup se jmenuje soubor specializovaných map, kde právě najdete vlastně sedm map, vlastně na nějaká témata typu ohniska napětí anebo geopolitické problémy, nerovnoměrný rozvoj, migrace, lidská práva, evropská integrace, jo, ještě nějaké další. Takže to už teď tady bych nechal stranu, aby jsme stihli to, co mám vlastně připravené. Ale nebo se tu můžeme vrátit v rámci diskuze, pokud budete chtít. Takže jenom, co je vlastně se studenty zajímavé řešit, tak je nejenom jo, nějaká charakteristika toho konfliktu, ale i vlastně jít po nějakých příčinách, což není vůbec jednoduché. My jsme samozřejmě na tom možná lépe tím, že se tomu můžeme věnovat intenzivně, můžeme pak teda i zobecnit a říct, ano, tenhle konflikt má povahu, já nevím, drogového konfliktu, jo, nebo jde o nějaký islamistický terorismus, nebo jde o nějaký separatismus a tak dále. Takže to je samozřejmě už jenom ta schematizace. Jinak bohužel, samozřejmě, pokud byste chtěli ten daný konflikt rozebírat ze studenty dál, je tam potřeba ještě nějaká další příprava, ale ten návod, jak na tu přípravu, tak se vám pokusím dneska také ukázat. Tady jenom ještě k té legendě, co to znamená ta intenzita, nebo co znamenají ty barvy, takže snažili jsme se vycházet z nějakých zdrojů, a těch je několik, existují poměrně pěkné datasety, které se věnují konfliktům,
My konkrétně jsme vycházeli ze dvou zdrojů, z heidelberského datasetu, to znamená datasetu, který konstruuje a vyvíjí Univerzita v Heidelbergu, a potom takzvaný HIG, a také je to ještě institut studie míru, se jmenuje paradoxně, ale je to trochu o konfliktech ve Štokholmu. Zase odkazy na tyto dvě databáze najdete na konci této prezentace, takže pokud jste si ji stáhli, můžete si nalistovat vlastně ty zdroje, a jsou tam zároveň i odkazy přímo na nějaké datasety, z kterých můžete vycházet a které můžou být třeba i pro studenty vaše jako návodem, jak zpracovávat nějakou esej nebo jako nějakou práci seminární, jo, ročníkovou a tak dále, pokud by se chtěli věnovat konkrétně nějakým konfliktům. Já jsem tady provedl takovou syntézu, která vlastně rozřadila konflikty v rámci toho světa, jo, vlastně pěti nějakých typů, od intenzivních válek až po nějaké zamrzlé války či zhrucené státy. Vycházeli jsme z nějakých i kvantifikací, samozřejmě každý dataset si to měří trošičku jinak, takže i tohle berte, prosím, že to je pouze vlastně to náš pohled, jo, náš nějaký závěr z toho, jak posuzovat konflikty. Ale zároveň je to možná dobré pro to posuzování, tu analýzu toho, co tam vlastně máte v té mapě předchozí, aby jsme třeba rozuměli dobře, proč teda Libie je tmavě červená, proč Jemen je tmavě červený, jo, proč Alžírsko, anebo ještě vlastně minulý rok Ukrajina byla pouze nějaká oranžová, jako si správně vidím tu barvu, vlastně ty monitory to trošku také zkreslují. Jinak upozorňuji, tato mapa bohužel jak si končí, nebo ta je aktuální k minulému jaru, takže ještě jsem tam stihnul zanést problematiku Etiopie, tedy toho konfliktu v Etiopii, ale už bohužel se tam jako, nebo já samozřejmě už nemůžu tušit, ale plánujeme i aktualizaci, takže budeme se snažit v rámci těch webových stránek tam dodávat třeba nové materiály a včetně aktualizací těch map. Tak, pojďme teď k nějakému obecnějšímu hodnocení konfliktu. Téma konflikty teda dneska zůstane v rámci toho tématu problémových oblastí, bych si zvolil teda i vzhledem k tomu aktuálnímu dění téma ozbrojených konfliktů. První takovou jaksi věcí je, že nebo diskuzí vždycky se studenty je, co to ten konflikt vlastně je, jaké má nějaké podoby, formy. No, znamená, jedna věc je, že média na nás neustále chrlí spoustu informací aktuálních toho, jo, kde bylo jaké město ostřelováno, jo, kde došlo, jo, k nějakým posunům, vlastně bojové fronty, válečné fronty a tak dále. Zároveň je vždycky dobré vlastně v rámci těch diskuzí takzvaně vystoupit a buď začít, anebo skončit, jo, nějakým zobecňováním. Tohle může být jako malé vodítko k tomu, jak se jako naučit. Za prvý pracovat s pojmy, které souvisí s tématem konfliktů, a za druhé dále rozvíjet. Zase bych rád upozornil nebo odkázal i na tu metodiku, kde všechny ty pojmy jsou tam vysvětlené. Takže pokud by vás tohle zajímalo, tak zase je možné se vlastně k tomu tématu dostat. Zároveň i samozřejmě každý z vás jako dokáže pracovat vlastně i s internetem klidně vlastně, a teď já teda samozřejmě studentům říkám pozor, pozor na ten web, pozor na to googlení, je tam spousta informací, často rozporuplných, ale pokud můžu doporučit, tak anglická Wikipedie tak má velice dobrý, jaksi dobrý referenční rámec, jako, nebo má tam dobré definování těch pojmů a s následními referencemi, odkazami. Takže vůbec bych se nebránil tohle i doporučit a i studentům. Určitě ne českou, protože tam je těch hesel málo nebo jsou pouze osekaná a není to příliš přesné, ale té anglické verzi tak tam skutečně ty termíny jsou jako velice dobře rozvedené.
Tak, co tady vlastně vidíme, je, že můžeme posuzovat ty konflikty z mnoha různorodých aspektů. Jo? Tak samozřejmě první věc, a neberte to jako ve smyslu jako banálního, jo? Jestli se to odehrává mezi dvěma státy, nebo v rámci jednoho státu, nebo jestli ten konflikt můžeme považovat za takzvaně internacionalizovaný. To znamená, že do ní vstupuje více aktérů, ať v rámci regionu, nebo v rámci celého světa. Já možná rovnou přepnu i na hodnocení toho současného ukrajinského konfliktu. Ona jedna věc je, že máme takovouhle prázdnou tabulku s pojmy, a druhá věc je, jak je správně interpretovat v rámci nějakého konkrétního případu, jako je třeba válka na Ukrajině. To, že jsem tam zaškodil, že to je mezistátní konflikt, tak je jako interpretací samozřejmě jako naší, protože Rusové to donedávna jako mezistátní konflikt neposuzovali, ani to vůbec jako neposuzují jako konflikt, ale pouze nějakou speciální operaci. Ale tím bych se vůbec netrápil, to skutečně není téma na diskuzi, protože se jedná naprosto regulární válku, kde jeden stát napadl druhý. Tam vlastně to není potřeba ani rozvádět do diskuze. Ale samozřejmě pokud vidíme, jo, konflikt někde v Etiopii, který se opravdu odehrává v rámci hranic, tak se skutečně jedná o nějaký vnitrostátní. Mluvíme konflikt v Jemenu, který se odehrává v rámci jaksi jednoho státu, ale vidíme tam, jak se zapojení jiných velmocí, například Saudské Arábie nebo Iránu, tak se jedná teda o vnitrostátní konflikt, ale internacionalizovaný. Takže je to první takové měřítko nebo první takový aspekt, který lze vlastně posuzovat a který jako se student je dobré si vyjasnit. V rámci toho i se jaksi posuzuje takový aspekt, který možná taky vypadá, nebo ještě před tu válkou na Ukrajině, že je tak jako trochu mimo. Jestli se ten konflikt je symetrický nebo nesymetrický. To je, jestli proti sobě stojí dva jaksi rovnocení, když samozřejmě vždycky jeden je slabší a druhý silnější, jeden silnější, druhý slabší. Jo? Ale jestli to jsou dva aktéři, kteří jsou si vezvaně rovní, což znamená dva státy. Protože ty vnitrostátní konflikty bývají často na úrovni toho, že stojí stát a proti němu nějaká nestátní skupina, nějaký nestátní aktér, co jsme znamená asymetrické konflikty. Tady ale je jasné, že proti sobě jsou dva státy. Mimochodem, opravdu ještě před rokem 2014, tak bylo pramálo konfliktů, které jsme mohli považovat za mezistátní. Já jsem studentům vždycky jako dával tenhle úkol, aby mi zkusili říct, který konflikt, jo, ve světě je vyloženě mezistátní. Jo, kromě toho rusko-ukrajinského. A v zásadě se vždycky přišlo pouze na Indii, Pákistán, a to jenom opravdu, teda, když už jsem je navedl, jo, na tenhle region. Jinak drtivá většina konfliktů v dnešním světě se skutečně odehrává uvnitř jednoho území. Tak další je vlastně ten časový aspekt, to znamená, jestli se jedná o konflikt takzvaný pravidelný, to znamená, odehrává se po většinu takzvaně roku. Mám pocit, že v té mojí klasifikaci, a která vychází samozřejmě z těch oficiálních datasetů, se jedná o snad minimálně asi třetinu roku, že se prostě jako opravdu bojuje. Tady třeba o Ukrajině není potřeba polemizovat, tady se opravdu boje každý den, takže se jedná o pravidelný konflikt. Zajímavé jsou ty další kategorie, jenom bych chtěl upozornit, takzvaný studený konflikt. Nesouvisí jenom se studenou válkou, prosím, to je samozřejmě jako asi se první nabízí, že jo, nebo je tam ta analogie, ale studený konflikt je takový, kde vlastně nedošlo k vyřešení nějakého problému, nějaká válka tam proběhla a skončila ne nějakým mírem definitivním, ale jenom tím, že se prostě přestalo válčit. Došlo takovému příměří a jenom se takzvaně čeká na příhodnou dobu, jo, anebo se takzvaně jako ten problém jak se vyhnívá. No a to také souvisí i s tím dalším termínem, to je zamrzlý konflikt. Jo, to znamená, kde vlastně proběhla nějaká válka a tam ta skončila nevyřešená, tak vlastně došlo vlastně k zamrznutí. Jo, to jsou i často ty případy ve zvaně těch de facto států. Čtvrtým aspektem je intenzita. Zase ne každý konflikt je vlastně totální válkou. Totální znamená nasazení všech možných prostředků, které má ten stát k dispozici. Většina konfliktů na světě se odehrává vlastně v intenzitě takzvané omezené války, to znamená spíš se jedná o
kdybych měl technicky vysvětlit, tak jedná se o nasazení spíše jenom ručních zbraní, jo, nebo nějakých jako jiných technik, které jaksi nespočívají to, že nasadíme letectvo, dělostřelectvo, jo, nebo nedej bože chemické, biologické zbraně. To je výsadou ty totální války. Zase k tomu by šlo ještě dál, jak si polemizovat, co to vlastně znamená, a zároveň je tady i ta intenzita takzvaná jaksi předvečer té války, kdy vlastně dochází k nějaké vnitrostátní nebo mezistátní krizi, která může skončit akomodací, to je smírem, ale může bohužel předůst i tu válku. A opět tady nemusíme polemizovat o opravdu totální válku, kde jsou nasazeny veškeré prostředky vojenské. No a opět to poslední je, jakým způsobem se bojuje. Opět velmi zajímavé, vlastně i pro studenty tady samozřejmě těch metod je více. Většina konfliktů těch asymetrických se odehrává prostřednictvím tzv. Gerilového konfliktu. To je, taky můžeme česky říct, partizánské války, kde ta slabší skupina vždycky se uchyluje k nějakým technikám, aby se nevystavila obřímu tlaku toho silnějšího soupeře. V tomhle případě je to třeba jako sporné. Jo? Musíme tady říct, že řada těch termínů nemá jasnou hranici, jo? Že i opravdu v různých publikacích jsou jinak definovány ty termíny, takže spíš jde i o to, jako, že to je si uvědomit, že je to spíše diskutabilní téma, kde může jeden ten termín takzvaně převážit ve finále. Podle mého názoru rozhodně se jedná v tuhle chvíli na Ukrajině o konvenční konflikt. To znamená, bojuje se konvenčním způsobem, jsou nasazeny konvenční zbraně, konvenční postupy. Zároveň ale může někdo namítnout, že Ukrajinci vzhledem k tomu, že jsou považováni za slabší nebo že si uvědomují nevýhodu třeba v početnosti a vybavenosti, tak se můžou jaksi uchylovat i k takzvaným gerilovým praktikám. Jo? Ale zároveň je evidentní, že se odehrávají pod taktovkou toho konvenčního konfliktu. Co je důležitý? Tady vlastně v té spodní části máme termín jako informační konflikt, kybernetický konflikt. To je něco, co je naprosto součástí vlastně všech současných konfliktů. Informační konflikty byly i během druhé světové války, šlo vlastně o tu takzvanou propagandu, snaha jak se ovlivní domácí veřejné mínění, ale je to zahraniční, takže k tomu se také používají vlastně různorodé taktiky. Kybernetické útoky, to je něco nového, co vlastně tady je v posledních zhruba 15 let, a zároveň musím konstatovat, že to je něco, co tady bude čím dál běžnější a i vlastně mimo ty jádra těch samotných konfliktů. A pak úplně poslední je tady vlastně termín, který se jako v médiích v posledních letech hodně chytl, a zároveň nám tady relativizuje vlastně všechno, co jsme tady skoro řekli, a to je termín hybridní konflikt. Jo, jinými slovy, to vlastně znamená, že se odehrává jako více způsoby, více metodami, vlastně i v nějakým jako různým časovém a rozložení. Ten hybridní konflikt prostě je vlastně obtížně definovatelný z hlediska té podstaty, protože ty bojující strany se jaksi takzvaně přizpůsobují tu taktiku tomu, aby vlastně v daný moment vlastně vyhovovalo, vlastně co, aby vlastně provedli něco, co je vlastně nejvíce vyhovuje s nejlepším dopadem, a můžou opravdu velmi rychle přecházet z nějaké totální války do omezené, z gerilového do konvenčního a tak dále. Jo, do toho využívají vlastně všechny možné myslitelné metody a způsoby, které jsem tady ještě ani nezmiňoval, jako třeba dětské vojáky a podobně. Tak tohle to by byla taková analýza, řekněme, obecná toho vlastně konfliktu na Ukrajině. A já bych teďkonc, protože mi je jasný, že právě ne asi všichni vlastně v minulosti navštívili Ukrajinu nebo Rusko nebo zabývali se tím tématem, tak je to vlastně jakoby těžké. Jak vlastně ten konflikt uchopit, když vám ty studenti tam přijdou s tím, že chtějí se o tom bavit a chtějí nějaké vysvětlení. Jako vždycky to bude chtít nějakou přípravu, ale dobré je si teda strukturovat, na co se zaměřit.
Já osobně bych volil následující postup, který jsem zároveň jako zvolil i k té knížce, které jsem vám hovořil, o těch konfliktních regionech, kde podávám jak ten historický, tak ten teoretický kontext, doufám, jako srozumitelně. Klidně mi k tomu pak napište připomínky, že vám tam něco chybělo nebo něčemu jste nerozuměli, pokud se ta knížka dostala do ruky. Tady vlastně bych začal třeba tím, že bychom se mohli zaměřit na vysvětlení historicko-geografického kontextu. Jo, proč ta válka, vlastně v jakém prostředí ta válka vlastně vůbec vznikla. Vybral bych si tady tři konkrétnější témata, protože to historicko-geografický kontext je stále velmi široké. Za prvé bych se zaměřil, jaké tam jsou nějaké regionální vztahy. To jest vlastně, jo, jestli ten region je dominovaný jednou zemí, jo, nebo tam je nějaká pluralita, jo, respektive multipolarita, jestli tam do toho jsou zapojené ještě nějaké další vnější mocnosti, jo, to znamená nastínit, jo, nějakou tu situaci, která, jak si ukazuje z toho mocenského hlediska, jo, jak to tam vlastně jako je plus minus nastavené. K tomu bych připojil něco málo z historie. Ono není důležité nastudovat kompletní historii Ruska a Ukrajiny, ale přece jenom tady, a ono se to v těch médiích často opakuje, jo, se ukazují některé jako události, které jsou důležitější a na které se neustále odkazuje. No a třetí dimenzí, možná ryze geografickou, ale zase i pro negeografii bych se to úplně nebál, jo, vybrat pár nějakých témat, které vlastně jsou úzce spojené vlastně s územím nebo respektive s nějakou geografickou lokací, jo, nebo s nějakými procesy, které se odehrávají, geografickým procesy, které se odehrávají v tom místě. Já teď ukážu, jak bych si to představoval třeba u té Ukrajiny rovnou. A pak se dostanu k tomu teoretickému konceptu. Takže ten takzvaně regionální mezinárodně politický rámec určitě, a to není nic těžkého pochopit, že se jedná o území, které bylo vlastně 70 let vlastně formováno jedním státem s názvem Sovětský svaz, že Ukrajina byla jeho součástí a že uvnitř probíhaly poměrně silné, intenzivní politické, ekonomické a kulturní procesy, které vlastně to území, celé to území svazovaly. Do jaké míry to bylo pozitivní nebo negativní, to už jako je jako trochu nad rámec té diskuze, ale důležité je, že tam prostě ten charakter nějaký, jo, nebo nějaké to dědictví toho těch 70 let prostě stále zůstává. Jo, ono v podstatě, když cestujete jako na Ukrajinu, anebo je třeba někam do Lotyšska, které vlastně je západ už dneska, jo, tak stále tam jako narážíte, jo, na minimálně vlastně v tom veřejném prostoru na nějaké památky, které vlastně na tu dobu odkazují. Jo. Nemluvím o tom, že tam je velmi silná ruskojazyčná menšina třeba. Takže tohle je něco, co vlastně je velmi důležité, jo, jako studentům říct, že ten prostor byl dlouho prostě formovaný, jo, v rámci jednoho vlastně politického celku. A teď ty historické mezníky, jo, teďkon nějaké takzvané ty traumata. Určitě vlastně, co je to pojítko s tím regionálním prostě procesem a nějakou historii je, že došlo k rozpadu toho Sovětského svazu a vzniku 15 nezávislých republik, které se začaly ubírat svojí cestou. Některé se velmi rychle odpoutaly a přeintegrovaly, některé zůstaly stát, přešlapovaly. A jak na tom byla ta Ukrajina, tak to je vlastně velmi zajímavé. Ona vlastně prošla dvěma poměrně velmi jako jaksi viditelnými a jako víc mohutnými pokusy o změnu. To je v roce 2004, to znamená oranžová revoluce, a pak v roce 2014 událostmi, kterým se říká Euromaidan. A v obou dvou případech šlo vlastně o pokus změnit politický režim, respektive politické poměry v zemi, které byly pro velmi neutěšené, jednak sociálně a jednak i z hlediska politického, protože ta země byla a je stále, je to takové těžké hodnotit, ale velmi zkorumpovaná. A ty lidé vlastně byli nespokojení. A co chtěli, byla změna samozřejmě toho režimu a zároveň teda i snahu, byla tam i snaha tu Ukrajinu nějakým způsobem posunout, řekněme, k tomu civilizovanějšímu světu, protože ono, ta zkorumpovanost a tam řekněme, to bylo to dědictví toho sovětského vedení, toho sovětského modelu. Jo. To je vlastně něco, co hodně propůjuje vlastně tu celý ten region. Jo. To je vlastně to spojení toho biznesu s tou politikou, že jo, ta oligarchizace, jo, ale zároveň vysoká korupce.
Samozřejmě i my tady máme korupci, jo, a korupce samozřejmě, já nevím, i na západě, ale jako rozhodně to není takový dimenzích, jako je to vlastně na tom východě. Co se týče vlastně dalších jako historických momentů, hodně tady jsou důležitý vlastně dva, možná tři události. A první, druhá světová válka, která v Rusku je prezentovaná jako vlastenecká válka a která je i vlastně takovým dominantním narrativem, jo? Znamená příběhem, který jako Rusko vnucuje vlastně všem okolo, a pokud vlastně vy to neprezentujete tím způsobem, tak jste pro ně, jo, jako odpadlí, oni tomu říkají, že jste fašista. Jo, vlastně, jakmile nesouhlasíte s jejich pohledem na vlastně průběh druhé světové války, který mu říkají vlastenská válka, tak je to prostě špatně. Jo, vys problematika tady stěhování nebo vlastně přesunutí sochy Koněva v Praze, jo, která, to, čeho se stalo samozřejmě, z toho se stal mezinárodní skandál. Druhý takový významný předěl a historický problém, který tady je, tak je samozřejmě anexe Krymu, která vlastně začala, nebo která se stala po teda tom Euromaidanu, protože ona vlastně zahájila konflikt. Vlastně my teď řešíme, že na Ukrajině je válka, ale ona tam ta válka je od roku 2014. Jenom neměla vlastně tu podobu té totální války, neměla podobu toho intenzivního konfliktu. Jo? Byla to vlastně válka, která se projevovala tím, že se tam jako porušovala příměří, porušovaly své, jo? Vlastně ty, nebo byly tam chvíle, kdy to bylo víc stabilnější, jo, a zase chvíle, kdy se začalo více válčit. Jo? Takže to je to, co se vlastně teda změnilo, ale ten začátek opravdu je potřeba vidět tomu v roce 2014. No a teď něco k té geografii. Jaksi není to důvod té válce, ten leží někde jinde a o něm se zmíním za chvíli, ale jsou to zajímavé, velmi zajímavé aspekty, které jako dobré jako připomenou. Za prvý, Ukrajina je zemí, která je velice jaksi obdařená určitými přírodními zdroji a zároveň má i poměrně jako rozvinutý průmysl nebo rozvinutou ekonomiku. Jo? Byť jako není bohatá, ale to není bohatá, protože jako hodně zkorumpovaná, ale těch zdrojů tam má opravdu hodně. Takže nejenom nerostné suroviny typu černé uhlí, železná ruda, zemní plyn a tak dále, jo, ale je to třeba i půda, černozem, Ukrajina, teď se o tom bude mluvit mnohem, mnohem víc, protože jaksi Ukrajina je významným dodavatelem potravin vlastně do globální ekonomiky. Také ale Ukrajina je například jaksi poměrně bohatá na vodu, což ale není vlastně poloostrov Krym. Jo, to je zase něco, co je teda zatím ne úplně zjevné, ale může tam být určitá motivace pro ruskou stranu dosáhnout vlastně zdrojů vody, které by mohly vlastně ten Krym zásobovat a jim vlastně usnadnili rozvoj toho poloostrova. Jo, takže je to vlastně nějaký komisí. A ještě další tomu průmyslu. Hodně tohle řeším teda i v rámci těch diskuzí, proč je to jako zajímá třeba Charkov, jo, nebo proč je zajímá jako víc vlastně ten východ než ten západ, tak je mimochodem i ten průmyslový potenciál. Jo. Zase není to důvod tý válce, ten leží jako ten úplně pradůvod někde jinde, ale když už teda tam jako válčí, jo, tak pro ně jsou zajímavý například dodavatelé leteckých technologií. Rusové v tuhle chvíli nemějí postavit sami letadlo, protože jejich dodavateli byly mimo jiné ukrajinské firmy. Takže tohle z toho všechno může být, jo, vlastně takovým jako zajímavým příspěvkem do té diskuze a vlastně i to posílí tu relevanci třeba geografie, jo, když se uvědomuji si, že to tady možná až jako příliš zdůraznuju, ale ono to má vlastně i ten politický charakter. Tak, ta druhá část, která by měla být v té diskuzi obsažená, já tomu říkám jako teoretický kontext, ale neděste se toho, jo, a to zase tady vysvětlím v rámci toho případu. Ono to trochu vychází, nebo jsou tam dva termíny, které já teda poměrně obsáhle popisuji v té knize a které nejsou jako úplně obtížné na pochopení, ale hlavně jsou důležité pro tu diskuzi. Za prvý, je to geopolitika. Ono to vychází z toho historického kontextu, že to kdysi býval Sovětský svaz a zároveň ten rozpad vedl k jakýmsi mocenským změnám, které jak si Rusko nedokázalo vlastně vstřebat. A říkám Rusko, tak ale tady bych to viděl víc jak si, jako na roli jak si politické elity, kterou od roku 2000 stělesňuje Vladimír Putin. On si přece vzal, že tady jaksi ten
rozpad toho Sovětského svazu, který mimochodem způsobil nejenom to, že se odtrhlo obrovské území, nebo že těch 15 nebo 14 republik, které se odtrhly od toho Ruska, jo, tak to je ztráta populační a samozřejmě ekonomická a tak dále, ale ono jde tedy i o to, že ty 90. o tom rozpadu, jo, vlastně nastal takový jako období zmaru. Jo, Rusko, ale nejenom Rusko, ale i Ukrajina třeba, jo, prošly opravdu velmi jako nepěkným obdobím, na který ty lidé nespomínají dobře. A Vladimír Putin v podstatě, jak si prožil ty 90. roky, taky jako starýmu KGBákovi se taky nevedlo úplně nejvíc. A v momentu, kdy vlastně se dostal k moci, tak jeho hlavním cílem se stala právě ta obnova, řekněme, té prestiže té země, která teda bohužel souvisí s tím, že se ten vliv toho Ruska musí nutně rozšířit zpátky i na ty území, která dříve ovládaly. My tomu říkáme vlastně blízké zahraničí, to je pojem, který vlastně se objevil už v 90. letech, těch zahraničních koncepcích Ruska, a které zahrnují jak teda území těch bývalých republik, tak ale i bývalých satelitů, například Česká. Mimochodem, jestli jste zaznamenali vlastně jeden z požadavků, který už v prosinci Vladimír Putin jak si předal jak Ukrajincům, tak vlastně i západním politikům, že si přeje, aby NATO odstoupilo vlastně od toho rozšíření, respektive aby se vrátilo do hranic před rokem 1997. Jo, což odpovídá zhruba vlastně tomu rozšíření vlivu Ruska za dob studené války. Tak to je první. Druhá, co bylo vlastně důležité, jak si z hlediska toho teoretického vysvětlit, že Rusko a Putin se vlastně opírá o jistý druh nacionalismu, který je ale jiný, než třeba my známe z toho Balkánu, jak se Chorvaté prostě proti Srbům, že jo, jako porvali. Tady mluvíme o takzvaném civilizačním nacionalismu. Jo, ten je založen na specificky ruském pojetí toho prostoru, kterým se říká eurasianismus. Je v tomto slovo euro, Evropa a Asie, asianismus. Jo? A jde vlastně o to, že Rusové se představují, jo, jako specifický národ, specifická kultura, která zahrnuje jak to evropské, tak ten evropský, ten asijský prostor. Je tam vlastně ještě něco navíc. Totiž no, tohle to není, jo, jenom nějaká myšlenka, která říká, no tak tady je vlastně jeden kontinent, který je jako uměle rozdělený Uralem, jo, jako na Evropu a na Asii, ale je tady vlastně i ten kulturní, ten nacionalizační efekt, to, že jaksi Rusové, a teď nemám na mysli jenom Putina, oni to bohužel součást té politické kultury, jo, mají představu o sobě samých jako o výjimečné kultuře, výjimečném národu. Jo, a že oni jsou tedy jaksi společností, která chrání nějaké tradiční hodnoty spojené vlastně s tím prostorem, a že jsou povinni nejenom je chránit, ale dále šířit. Takže je tam bohužel, je to vlastně takové varování, jako, jo, že tam v nich jako velice silně cítí ten put toho mesianismu, jo, že prostě oni jsou povinni tedy jaksi tohle to dále šířit dále, a bohužel teda jako vidíme to na té argumentaci Putina a jeho teda noshledů, kteří neustále teda jaksi provokují, pomlouvají, jo, nebo hanobí prostě západ, jako tu upadající kulturu, jo, a dekadence a to, že nám tady vládnou homosexuálové a nevím co všechno, jo, že prostě nikam nesměřujeme, že už jsme prostě, jako že už směřujeme respektive k zániku. Takže to je něco, co vlastně souvisí hodně, jo, vlastně s tím současným konfliktem, a je tam obsaženo. Proti tomu my můžeme teda ještě vystavit jeden ten nacionalismus, který jako je ten takzvaný ten ukrajinský, to je vlastně v tuhle chvíli Ukrajina se samozřejmě brání, takže ona musí nějakým způsobem jaksi mobilizovat svoje obyvatelstvo. A dělá to výborně, nebo respektive ten prezident skutečně se ukázal jako neuvěřitelně silný lídr, který vlastně dokázal těm lidem, a samozřejmě nejenom on, ale oni ty lidi to sami pochopili, jo, kým jsou. Jestliže ještě před nějakými 10-15 lety se opravdu příliš
nerozlišovalo, jo, třeba v některých regionech, jestli někdo Rus nebo Ukrajinec, protože oni byli oboje. Oni vlastně ti lidi, jak si velmi často byli ze smíšených jaksi rodin a neřešili, prostě to nevládlo, neexistovalo prostě nějaké jakoby dělení. To přišlo opravdu až potom v roce 2014, kdy teda byla zahájena válka na Donbase a kdy to Rusko začalo velice silně, jo, akcentovat ten ukrajinský fašismus. A samozřejmě hodně to souvisí s postavením jazyka. Tady bych jenom byl velmi opatrný a ze studenty to hodně řešíme. Prosím nás, ruština vlastně není jako součást identity pouze. Ruština je tam i jako technický jazyk. Je to jazyk zvaně lingua franca, dorozumívací jazyk. Jo, on se tam samozřejmě dostal pod vlastně vlivem ruské politiky už od carů a vlastně byl to praktický jazyk tomu, aby se ty lidé tam mohli domluvat a pro některé to zůstalo jako dorozumívací jazyk. Ta ukrajinština vlastně byla v některých těch regionech jako zatlačená, ale neznamená to, že neexistuje. Jo? Ona samozřejmě existuje, ale byla pro mnoho lidí pouze takzvaně druhým jazykem. Teď se to hodně mění. Ta ukrajinština se vrací i právě pod trochu tlakem za prvý, nebo snahy té Ukrajiny více se ukrajinizovat a zároveň teda i pod tlakem Ruska, jo, které vlastně vysílá ten negativní signál vlastně velmocenský, který tlačí na ty lidi zase z druhé strany. Jo, já bych ještě možná dal takovou malou paralelu k tomuhle, když hovoříme o vlastně Ukrajincích, kteří mluví rusky, jo, že to nejsou Rusové, ale jsou to Ukrajinci, je to jako, když hovoříme o Irech, jo, kteří jsou Irové, přesto mluví anglicky. Jo, také nemůžeme říct, že jsou to Angličané, nebo jo, že ztratili kulturu. Oni v podstatě jenom ztratili ten svůj jazyk, samozřejmě asi toho litujou, snaží se ho udržovat aspoň v nějakých minimálních měřítkách, ale angličtina už tam prostě převládla. Takže tohle to se dělo vlastně na té Ukrajině. No, měl bych toho na srdci samozřejmě mnohem víc, ale ten čas jako je neúprostný. Takže já vás znovu tady odkážu na některé zdroje, z kterých jsem vycházel jednak té dnešní přednášky, ale jednak i který můžou být docela praktický pro vás, z kterých můžete čerpat při výuce geografie, pokud se rozhodnete, a bych velmi to podporoval, jo, zapojit i politicko-geografická témata. Nemusí to nutně být pouze konflikt na Ukrajině. My jsme opravdu se snažili tam zaníst větší paletu těch takzvaně problémů, tak jak jsem to tady nastavoval na začátku semináře. Zároveň jsou tady nějaké datové zdroje, které samozřejmě jsou pouze vázané třeba k těm samotným konfliktům, ale opět v těch metodikách všude máme odkazy i na další datové zdroje související s jinými problémy. Tak tímto vlastně za mě všechno. Já moc děkuju za to, že jste vydrželi až takto dlouho a nyní tedy, pokud budete mít zájem, tak bych vlastně rád odpovídal i na vaše dotazy, které tady začínají přicházet do chatu. A pokud by vlastně jste se chtěli i přihlásit a diskutovat jako online živě, teda i přes kameru nebo vlastně přes mikrofon, tak já se nasadím klidně sluchátka a jsem tady připraven, nikam neutíkám a asi i technická podpora nás tomhle podpoří, že můžeme ještě chvíli zůstat, jo, vlastně v tomto virtuálním prostoru. Takže každopádně děkuji za pozornost a nyní pojďme na ty dotazy. Tak, vlastně první, co tady, jo, děkuju za tady nějaká pochvala, tak to potěší, děkuju. Jaké, a druhá ta dotaz, jaké bylo postavení Rusů na území Ukrajiny před vypuknutím konfliktu na Donbase, jako Němců v Československu? No právě, že ne. Protože asi bych měl říct o té struktuře populace, tak podle sčítání, které tam ale proběhlo v roce 2001, takže je to poměrně staršího data a od té doby určitě došlo k určitým změnám, se hlásilo ukrajinské národnosti cirka asi 3/4 populace. Čtvrtina se hlásila teda k ruské národnosti. A tady to je myšleno opravdu ta identitární složka, to znamená, kým jsem Ukrajinec a jsem Rus. Já to zpochybňuji vždycky, říkám, pro mnoho těch obyvatel, zejména na východě, nebyla ta hranice mezi Ukrajincem a Rusem úplně zřejmá. Jo, byla to prostě nějaká volba v ten moment a v roce 2001, to si uvědomte, to bylo teprve
10 let od rozpadu Sovětského svazu, kdy ta Ukrajina prošla ještě horší krizí než to samotné Rusko. Takže je to pravděpodobné, že mnoho obyvatel, zejména na tom východě, se přesně přihlásilo k tomu, že jsou Rusové. Nejvíc Rusů z hlediska regionů bylo na Krymu. Tam vlastně se dá říct, že vlastně tam to bylo opravdu nejenom ruskojazyčné, ale opravdu ruské prostředí. Rusové tam tvořili 2/3 obyvatel. To znamená, skutečně je to v rámci Ukrajiny to byla největší koncentrace Rusů vůbec, jo, na vlastně nějakém omezenějším prostoru. A zase ale nutné říct, že i ten Krym teda nebyl jenom čistě ruský ve smyslu ruské identity nebo ruského národa, a ten zbytek to byli Ukrajinci a také krymští Tataři, ale to už by bylo zase na další povídání. Z hlediska postavení neexistovaly nějaké diskriminační politiky, protože Ukrajina přistoupila už od svého vzniku takzvané, my tomu říkáme thick, tlusté, široké národnostní politice. To znamená, uvědomte si, vzniká nový stát, musíme řešit občanství. Komu ho dáme? Tak, Lotyšsko a Estonsko přistoupili k velmi, velmi striktní naturalizační politice. Jo, vlastně kdo tam nežil před rokem 89, nebo respektive kdo tam nežil, pardon, před rokem 1939, tak neměl prakticky šanci, nebo ty jaksi dědové babičky, tak neměl šanci získat prostě to občanství. A nebo za velmi přísný podmínek, jo, naturalizace, znamená jazykové zkoušky, ale i třeba tam byly kvóty, jo, kolik lidí ročně smí to občanství získat. Jo, to tam tak na to, aby prostě ta ruská emigrace, která tam přišla v těch 40 letech od druhé světové války, prostě odešla pryč. Ukrajina měla ten tlustější přístup, pardon za ten výraz, ale thick, jo, v angličtině, a to znamená, že prostě pojíma přijala vlastně všechny obyvatelé, kteří tam byli, a všichni dostali občanství, kdo chtěl prostě. Jo, stejně jako u nás, když se dělala federace. Jo, prostě Slováci, kteří tady žili v Čechách a chtěli prostě české občanství, tak prostě dostali, problém nebyl. Otázku pak vlastně tady toho přístupu k Rusům tak přichází až v roce 2014, kdy Ukrajina začala zpřísňovat jazykový zákon. Velmi často se to zjednodušuje pouze vlastně na to, že to je útisk těch Rusů. Omyl. Za prvý, ty Rusové po roce 2014, kteří žili na Ukrajině, které ještě ovládala ukrajinská vláda, jo? To znamená, to už neovládala Krym a neovládala část Doněcké a Luhanské oblasti, kde též bylo hodně Rusů, jako národnostně Rusů, jo? Etnicky, tak na tom zbytku už se nejednalo tolik o Rusy, jako spíš o ruskojazyčné obyvatelstvo. To znamená, jsou to Ukrajinci, kteří používají ten ruský jazyk. Ten přísnější zákon, který byl přijat ale až v roce 2019, prosím, jo? To znamená, tam 5 let trvala ta diskuze o tom, jak ten zákon má vypadat a jak bude aplikován, tak vlastně v podstatě nařizuje nebo ustavuje úředním jazykem Ukrajiny ukrajinštinu, to znamená, je to něco jako na Slovensku, že mají slovenštinu jako úřední jazyk, a ruština je jazyk, který, jo, znamená, ta ukrajinština musí maturovat, musí jí ovládat státní úředníci. A ruština samozřejmě může zůstat v tom veřejném prostoru. Ona nebyla zakázaná. Ona prostě jenom ztratila to výsadní postavení toho úředního jazyka. Jo, znamená, ti, kteří nehovořili jinak úplně plně ukrajinsky, tak se museli alespoň začít učit tu ukrajinštinu, jo, aby třeba si mohli přečíst, jo, nějaké dokumenty, nebo vlastně mohli se třeba dorozumět, jo, s některými úředníky. Jenomže ty úředníci stejně hovořili rusky. Protože na Ukrajině mluví rusky úplně všichni. Jo, na západě je to trošku jiné. Jo, ale Kyjev, tam prostě nehrozilo, že byste se jako potkal s někým a nedorozuměl jste se jako rusky. A to i po roce 2014. Jo. To znamená, tam vůbec jako nebyla nějaký tlak na to, jo, že tam mluvíte rusky, jakože se s váma někdo nebude bavit. Já jsem zažil třeba v 90. letech, v 94. roce, já jsem byl v Lotyšsku a já jsem tehdy jako můj jediný jazyk, který jsem cizí uměl, byla ruština. Jo, a já jsem se tam s nima chtěl bavit rusky. Oni nevím, že koukli, pak když zjistili, že teda nejsem Rus, tak řekli OK. A na moje otázky v ruštině oni odpovídali anglicky. Jo, prostě odmítali úplně ruštinu, úplně. Jo, tak tohle je prostě ta Ukrajina v tomhle tom fakt jako nedělala žádný problém. Jo. Takže ano, zpřísnil se ten jazyk ve smyslu, nebo ten jazykový zákon ve smyslu toho, že teda úřední jazyk bude ukrajinština. Jo, jo, ve smyslu teda snahy více propojit, jo, to obyvatelstvo skrz nějaký
jo, jeden kulturní rámec. Takže tolik asi k tomuto, doufám, že jsem to vysvětlil, tady prezentace ke stažení. Tak jo, tak jak odhadujete, že to celé dopadne? To je, ano, těžká otázka a já se pokusím velmi jenom stručně. Pracuji se scénáři, nesnažím za sebe dělat chytrýho, že vím, že teďkonc dojde k nějaké ofenzivě a že prostě 9. května bude defenestrace a demonstrace na Rudém náměstí se šeříky a že teda se bude slavit vítězství. Za prvý bych jako chtěl říct, že už nedopadne to tak, jak si představovali Rusové, že to dopadne. To znamená, že Ukrajina se podvolí a že velmi rychle bude po nějaké válce. Z toho plyne to horší, ale z toho plyne prostě několik jako dalších negativních důsledků a to je, že Ukrajinci se prostě budou bránit. Budou bránit dál, pokud k tomu budou mít sílu, prostředky, pokud jim k tomu pomůže mezinárodní společenství. Otázkou je, pokud Volodymyr Zelenský jako prezident dostane od Putina návrh na nějaké mírové uspořádání, kde bude například trvalá anexe Krymu, trvalá anexe Doněcké a Luhanské republiky. Souhlasíte, ano nebo ne? Pokud souhlasíte, skončí konflikt okamžitě. Pokud ne, budeme válčit dál. Jako prezident Ukrajiny, nevím, co bych mu teda poradil jako poradce, ale on je zodpovědný samozřejmě za obyvatelstvo, za civilní ztráty. On je jako prezident zodpovědný za území. Jo? Úkolem každého státu je uhájit teritoriální celistvost. To je i z mezinárodního hlediska, mezinárodní politiky, jo? Vlastně, a z mezinárodního práva. Vlastně úplně to základní, co stát má jako tu hlavní roli, hlavní funkci. Jo? Má stanovené hranice a musí se starat o to území, které je uvnitř. Nesmí o něj přijít. Jo, to znamená, tady jako bude vystaven obrovskému tlaku. Jo, to bude i zvenčí, s tím představit, že už prostě už toho máme dost všichni, jo, už to stojí hodně peněz a teď najednou tady je konečně šance, že teda jo, se něco může změnit jako, a může se to uzavřít. Jo, tak nevím, jo, může tam být ten scénář, že bude chtít pokračovat v té válce, protože nesouhlasí s tím, že by ztratila Ukrajina definitivně jo, nějaký východní regiony. Možná si umím malinko víc představit, že by kývnul na trvalou anexi Krymu, protože i vzhledem k tomu, že to obyvatelstvo tam jsou fakt Rusové, takže že mu za to nestojí, jo, aby dál umírali Ukrajinci v dalších městech. Ale ty masakry, které proběhly a probíhají v Mariupolu, jo, které probíhají kolem Charkova, tak se obávám, že mu vlastně znemožní, aby definitivně odepsal tyhle místa a města. Jo, že to je něco, co už vlastně se stalo součástí toho historického traumatu těch Ukrajinců a jako vzdát se to znamená jako, jo, definitivně vzdát se jako kus svýho symbolu, jo, něco kus svý identity. Takže to si myslím, že teda může být trochu jako problém. Ale otázkou ještě další, jo, kam případně ta ofenzíva, která asi nesporně jako se chystá a asi ten konflikt zase teďko zasílí, jo, tak kam až to dojde? Jo, jestli se zastaví až u Dněpru, nebo jestli Ukrajincům se podaří bránit prostě ten východ, jako těžko říct, no. Bude to ještě složitý. Tak, asi tak. Takže ode mě určitě neuslyšíte, jo, vlastně jednu konkrétní verzi, jo. Tohle s nima nemůžu pracovat a nemyslím se, a není ani věrohodné, když někdo tvrdí, že prostě ten vidí konec Putina, že to je konec prostě toho Ruska, jak známe. Ale to vůbec ne. To jako je mnohem složitější a obávám se, že s tím státem se budeme potýkat ještě dlouho. A je důležitý si ale teď jako říct jasně, že s ním už jako nechceme obchodovat. Jo. Vlastně opravdu pojďme i za cenu určitých nákladů si říct, že za rok, za dva chceme odebírat plyn ropu nikoho jiného. Jo, a že prostě to, co k nám vede z východu, že to prostě není zdravé, není dobré prostě dál financovat ten stát, protože nevíme, kdo bude další na řadě, jestli to nebudeme třeba my. Tak,
Jakou roli podle vás sehrál Západ při vzniku Jugoslávského po roce 2004 a jakou roli kromě stávajících sankcí může hrát při jeho efektivním vyřešení? Tak, já možná začnu trošku jinak, i když se to tomu bude dotýkat. Hodně v médiích, ale i ze studenty, kladu důraz na interpretaci toho, co se dělo od 90. let do roku 2004, což je asi míněno vstup třeba pobaltských států do Severoatlantické aliance anebo velké rozšíření Evropské unie. Totiž to, co se často vlastně a možná nevědomky interpretuje těmito událostmi, je, že se Západ nebo NATO nebo Evropská unie rozšířila o nějaká území, která dříve byla součástí Sovětského svazu a tudíž byla pod vlivem Ruska. A já říkám, pojďme to říct jinak, pojďme to otočit. Já si tu dobu pamatuju velmi dobře a opravdu to nebylo, že by Západ tady bouchal na dveře a chtěl k nám, jo, nechtěl, nebo že NATO, Severoatlantická aliance, tady bouchala na dveře, chceme k vám, jo, chceme u vás rozmístit naše zbraně, chceme u vás rozmístit naše jednotky. Bylo to přesně opačně. My jsme se rozšířili, nebo my jsme respektive odešli směrem na Západ. To je vlastně možná to samé, ale to sdělení je úplně jiné. Totiž to rozšíření toho NATO, totiž opravdu evokuje to, že ten Putin má tím pádem nárok na nějakou odpověď. Jo? Jenomže Putin uvažuje politicky úplně jinak. Putin uvažuje ve smyslu, říkáme tomu mezinárodních vztazích, se tomu říká realismus, anebo ještě lépe ofenzivní realismus. On uvažuje pouze, že existují velmoci a mezi nima je nějaké území, které si ty velmoci rozdělují jako sféry vlivu. To znamená, vlastně v jeho uvažování, jo, je tam pouze zájem nějakých velmocí a to ostatní nebere. Krásně to samozřejmě vidět na tom přístupu k Ukrajině. Jo, já absolutně nezajímá, co si myslí ukrajinští občané, co si myslí ukrajinská společnost. Jo, on i zpochybňuje, že vůbec něco takového existuje. Jo, samozřejmě to dělá jako show pro hlavně jako média a vlastně v rámci té informační války, že jo, snaží se vnutit ten narrativ, jo, že ukrajinský národ je prostě součást ruského národa a tak dále, jo, pomíjí zcela prostě nějaké jako historické vývoje a tak dále. To znamená, pojďme si opravdu říct teda, jako jestli Západ skutečně způsobil, jo, prostě to, že to Rusko je podrážděné, jestli to nebylo opačně. Že ty země, ty společnosti prostě se radši, jo, vloudili a strčili nejdřív prstíček a pak ruku a celou nohu a hlavu a něco všechno, jo, do těch dveří, které na ten Západ odevřel, aby unikli možnému potenciálnímu konfliktu s tím východem. Prostě využili, my to říkáme geopolitické okno, využili ten moment, jo, kdy ta velmoc, jo, která tady ovládala celý ten prostor, zeslábla, a vlastně umožnila uniknout, jo, těm společnostem, jo, z jejich sféry vlivu. Vím, že můžete říct ano, a teď nás tady ovládá Západ, jako, jo, čemu jsme si pomohli. No, docela výrazně jsme si pomohli, aniž bych uvažoval v nějakých ekonomických dimenzích. Už jenom to, že s váma tady můžu mluvit, takhle jak mluvím, je prostě důsledek toho, že jsme utekli směrem a jako na Západ. Jo, protože kdybychom zůstali pod tím ruským vlivem, tak já to je možná naposled, co mě někdo vidí živýho třeba. Jo? A pak tomu druhému. Jakou roli, kromě stávajících sankcí, může hrát, jakou roli Západ může hrát, tak sankce, dodávky zbraní a tak dále. Prosím vás, já hlavně ale bych, kromě těch sankcí hodně praktických, jo, naléhal na jednu důležitou symbolickou. Pojďme, já to uvedu ještě jinak, já jsem vám znamená ukecenej. Já jsem teď ráno postoval na svém Facebooku takový článek, já to nedělám moc často, ale tohle mě zaujalo. Článeček, takový malý sloupek, který jsem našel úplně náhodou, jako v jedné ročence jsem se prohrabával z roku 1995 a tam to vždycky na konci roku vycházelo souhrn, co se stalo. A to tam zrovna vlastně svět řešil, nebo Evropa řešila válku v Čečensku. A tam byla taková věta, jo, že Rusové tam tehdy provedli opravdu masakry civilního obyvatelstva. A ta věta zněla, jak tohle Západ mohl dopustit.
No, tak máme 15 let, jsme 15 let dál, pardon, 20 let skoro dál a 25 let, pardon, nevím počítat, 25 let dál a znova máme v našich novinových titulcích větu, jak tohle západ mohou dopustit, jak mohou dopustit Buču, jak mohou dopustit Mariupol. No, takže pojďme si říct, že už to nechceme dopustit, ale to, ten návod, jak to nedopustit je, pokud bude Rusko mít politickou kulturu takovou, jako má, tak s ním prostě nebudeme obchodovat, nebudeme se s ním bavit. Já jsem i pro, já teď možná řeknu hodně radikální věc, já jsem i pro rozvázání diplomatických kontraktů, jo, protože co k čemu slouží jaksi diplomatická mise Ruska na území jako Česka. Jo. To není o tom, že spolu máme komunikovat, takže pan velvyslanec nás tady začne poučovat, co máme, nemáme dělat s naší sochou, jo, nebo co máme, nebo nemáme dělat v ukrajinské krizi. Prostě diplomacie řeší ta vyspělá západní, nebo tak diplomacie jako taková má řešit úplně, jo, jiné věci, respektive na úrovni, jo, partnerů. Ne to, že nám tady někdo bude, nás někdo bude poučovat. Pojďme se jednoznačně dohodnout, že jako uděláme teda, doufejme, že ten konflikt skončí, končí nějak rozumně a uděláme prostě tlustou čáru za tou minulostí, ne ve smyslu, že se o ní nebudeme bavit, ale že už si konečně jako dohodneme, že se zemí jako Rusko, které je ovládáno Putinem anebo někým podobným, prostě nebudeme, jo, se vůbec bavit. To je pro mě ten asi nejdůležitější závěr celého tohle konfliktu. Jo, a ta role by měla být celého západu. Jo. Jestli Maďarsko nebude chtít a bude si s ní dát jaksi okurovat, tak to je samozřejmě věc Maďarska, ale já myslím, že civilizovaný svět by opravdu neměl zapomenout to, co se stalo na Ukrajině v tuhle chvíli, nebo co se tam děje. Jo, tak jako jsme nezapomněli, co se stalo během druhé světové války, jo, že proběhl holokaust a připomínáme si to. Jo, tak proces s Německem bavíme je, mimochodem proto, že Němci prošli, jo, opravdu velice silnou, silnou reflexí, jo, to, těch svých dějin a uvědomili si, co způsobili. Jo. To, že jezdějí na zájezdy skupinový do Osvětimi a jo, že němečtí státníci vlastně, jo, poklikávají před obětmi druhé světové války, to takhle si představím, tohle je návrat Ruska mezi civilizovaný svět, na západ. Jo. Ten moment, ano, můžem se znovu bavit, ale jinak ne. Ale omlouvám se, tohle je můj pohled možná víc soukromý než akademický, měl bych možná být víc nad věcí, jo, v tomhle stylu, ale když se mě ptáte na nějaký návod, tak tohle je můj. Tak, děkuji za tady hezké dny a pochvaly, to si velmi cením pro učitele, to sami víte, je tohle ta největší přidaná hodnota, že když nám zvedli platy, tak stejně mě víc potěší, i když mě zastaví nějaký student po letech a řekne, pane doktore, pane profesore, ne, nejsem profesor na vysoké škole, jsem profesor na gymnáziu, jo, s vámi mě ty semináře hodně bavily, tak já doufám, že i tenhle seminář nás bavil. Jak doopravdy vnímají Ukrajinci postavu Stěpana Bandery? Rozporuplně, prosím. Rozporuplně je to tak, že ano, i na Ukrajině, stejně jako u nás, nebo kdekoliv v Evropě, existují extrémně pravicová hnutí a politické strany, ale stejně tak, jako u nás, nebo v Evropě, i na Ukrajině jsou to marginální politické směry. Jo, nejsou v parlamentu, občas vylezou na povrch. Je to něco, jak se říká, hnědého, jako stejně tak, když u nás vidíme některé extrémní pravičáky, tak i na Ukrajině je tohle vlastně považováno za takzvaně něco, co je nežádoucího. Zároveň, jaksi ale Stepan Bandera není považován jenom za ikonu jaksi extrémní pravice. On je totiž opravdu rozporuplná osobnost sama o sobě. A to, že ho někdo dokáže kriticky reflektovat, znamená, že si uvědomuje jeho roli během druhé světové války, jak tu temnou stránku, to je, že se účastnil a jeho skupiny účastnili třeba vyhánění a vyhazování Židů a Poláků na západní Ukrajině, tak ale i tu, řekněme, polohu
ukrajinského nacionalisty, který se ale vymezoval vůči Rudé armádě. Já tady připomenu jednu málo známou věc. Ukrajina, tak jak ji známe dneska, zejména ta západní část, je až vlastně novotvár ve smyslu po druhé světové válce. Ta hranice, ta západní hranice Ukrajiny byla stanovená v zásadě paktem mezi Hitlerem a Stalinem, kterým se teda říká Ribbentrop-Molotov pakt, ale byla to dohoda mezi Stalinem a Hitlerem o rozdělení Polska. A tehdy vlastně Polsko přišlo o svoje tradiční regiony, kterými známe jako Halič, centrem Lvov a vlastně takové ty okolní regiony. A vlastně i pro ně bylo velmi jako složité přijmout fakt, že by měli se stát součástí Sovětského svazu. Jo, takže Polské bylo to slovo vyhráno dílem možná ukrajinských nacionalistů, ale pak dílem hlavně jako Sovětského svazu, Stalina, který prostě Poláky nechtěl na svém zemí. A pak teda byla nějaká rezistence těch Ukrajinců vůči tomu Kremlu, vůči Stalinovi. A Bandera byl vlastně jednou z těch ústředních jako postav. Jo? A pak vlastně on už pak jako nebyl, že jo? Ale ten odboj na Ukrajině trval, prosím vás, až do začátku 50. let. Jo, znamená dlouhá léta, tady se samozřejmě neučilo, že jo, ale tam vlastně i v těch Karpatech vlastně bojovali partizáni proti Sovětskému svazu ještě dlouhá léta. Takže i pro mě, a nejenom pro mě, ale i pro řadu Ukrajinců je ten Stepan Bandera takovou jako velmi rozporuplou figurou, která je bohužel více spojována s krajní pravicí, ale možná by mohla být více kriticky reflektována vlastně i v tom smyslu, jak si to, že ty Ukrajinci prostě jenom chtěli a bojovali za svoji státnost, jo? Nechtěli o to přijít, jo? Nechtěli se stát součástí toho Sovětského svazu. Jo? Tím opravdu neomlouvám to, co páchal během té války, to samozřejmě jo, by byl asi souzený jako v kterékoliv jiné zemi, jo, jako masový vrah taky, takže jenom spíš beru ten odkaz, jo, vlastně jak to pojímat. Tak konflikt emocionálně zasáhne zúčastněné lidi. Za jak dlouho vymizí iracionální animozita, která může přispět opětovnému rozhoření konfliktu? Ze svého okolí mám zkušenost, že nezatížená je až třetí generace. Ano, to je velmi, velmi hezká poznámka. My hovoříme o takzvané kolektivní paměti. To znamená, že jak si se přenáší ty naše zkušenosti a i ty negativní, a jako i přes další generace, to znamená i přes lidi, kteří nebo vlastně do generací, které už nepamatujou, jo, vlastně nic konkrétního. Typicky, já to vždycky vysvětluji na problému arménsko-turecké rivality nebo nenávisti. Jo, už tady není vlastně žádná žijící osoba, která by pamatovala arménskou genocidu v Osmanské říši a stejně jako stále tady je silně zakořeněný vlastně ta nenávist mladých Arménů i v současné generaci proti Turkům. Je to opravdu to přenášení těch zkušeností, tou socializací vlastně těch lidí skrz teda, jo, nějaké samozřejmě školy a skrz ale i politické instituce, které to neustále replikují. A je otázka, no to může být i víc než třetí generace, hodně totiž záleží na jedné věci. Na tom, jestli dojde nebo nedojde k nějakému jaksi mentálnímu vypořádání se mezi těmi skupinami. Já vím, že stále v naší, asi v české společnosti, zejména u starší generace, je velká podezíravost vůči Němců. Jo, ale upřímně od roku 1990, kdy z dějepisu a občanské auky a ze zeměpisu zmizel ten strašák toho, že Němci prostě byli prostě fašisté a že jsou to naši nepřátelé, tak vlastně třeba pro mě je naprosto přirozený brát Němce jako možná i bližšího jako člověka ve smyslu kulturního než prostě nějakého Slovana, jo, někud z Balkánu, pardon, a to nemyslím zlé, jo, jako já nemám nějaké předsudky, ale jo, chtěl jsem říct, že to bylo způsobené především tím, že umíme komunikovat, že umíme, že se navštěvujeme, že vlastně spolu umíme mluvit, dokážeme i v té historii se postavit už více jako otevřeně. Jo? Jak ty Němci, tak i my. Jo? I my už mluvíme o tom, že se při vyhánění Němců v 45. děli jako zlé věci.
Jo, už i my dokážeme reflektovat, že jsme se podíleli, jo, na nějakém vraždění. Takže tohle je jako nesmírně důležité komunikovat. Já si myslím, že Ukrajinci vůči Rusům jako nikdy netrpěli vlastně ani po tom roce 2014 nějakými předsudky. A já si myslím, že stále pro mě jako je nepředstavitelné, co se děje. A je otázka, teď zatím žádný výzkum na to nemáme. Jo, do jaké míry oni to spojí pouze s ruským režimem a s Putinem? A nebo do jaké míry to budou přičítat celé ruské společnosti. Bohužel ta mediální masáž, ta propaganda, která v Rusku probíhá, je tak strašně silná, že spousta Rusů jako nebude schopná, jo, nějaké kritické reflexe dlouhá léta. To může být potom vlastně opravdu tou překážkou a to, co vy tady říkáte, že to může opravdu být až několikátá generace. Ale zase za předpokladu, že už i potom dojde k nějaké diskuzi, jo, k nějaké reflexi, něco, co už prostě bude, jo, pomáhat vlastně těm mladým lidem se orientovat v tom, co se stalo v té minulosti. A ne jako jednostrannou propagandu toho, že se jedná ne o válku, ale o speciální akci. Takže asi tak. Takže děkuji za webinář. Ano, děkuji, děkuji. A také moc děkuji. Vypadá, že už se asi loučíme. Mám tady ještě nějakých jako pár komentů, ale vesměs už děkovných a loučících se, takže vypadá to, že se odebereme. Ono je hodně hodin taky, že jo. No, bylo mi řečeno, že nevadí, když přetáhnu o nějakých 10-15 minut, tak já doufám, že technická podpora neusnula a že to teda ještě přežijeme. Ale tak, přece jenom tady ještě jeden dotaz je. Zajímalo by mě, jestli si mohu poslechnout ještě jednou někde ze záznamu. A tak, na to je tady odpověď od technické podpory. A už jsem na konci. Tak jo, takže vypadá to, že jsem odpověděl snad, co se dalo. Takže já teda doufám, že to pro vás přínos bylo a že politické geografii se nebudete bát. A zároveň, jestli teda to je nějak relevantní, velmi rádi vám budeme nějakým způsobem pomáhat. Samozřejmě není jednoduché pro mě, když je akademický rok, cestovat nějak po regionech, ale v rámci možností se snažíme o tzv. Spanilé jízdy. Rádi třeba v rámci teďko v tuhle chvíli jsem asi schopnej, jako zejména Prahu, ale zase je pravda, že političtí geografové nejsou jenom tady v Praze, jsou třeba v Ostravě na Severní Moravě, nebo nevím, kde mě všude posloucháte tedy. Takže zkusit oslovit, jo, akademická pracoviště, která ten potenciál pro vaši podporu mají. A já myslím, že nám záleží na studentech. My potřebujeme studenty a vlastně tím, že se k vám jdeme podívat, představíme nějaké téma, pomůžeme vám, tak zároveň jim trochu podpoříme nějakou šanci, že třeba vaši studenti půjdou k nám studovat. Takže je to takové jako něco za něco, jinak to děláme zadarmo, jsem chtěl říct. Jo. Jako, určitě si nic nevyčtujeme třeba, tak to je taková výzva, ale znovu říkám, jako v tuhle chvíli to určitě není reálné, během akademického roku je to vlastně velmi náročné pro nás. No. Takže spíš bych to viděl pak po létu třeba někdy a během léta zase nefungujete vy, že jo. Tak jo, tak asi tak, takže mějte se, držte se, děkuji za pozornost a já se s váma v tuhle chvíli teda již doopravdy loučím. Na shledanou.